Čau, tady tady ke Michal, Cynika a Zekir. Ahoj. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu Let's Buildu a jak vidíte, jak tady máme na našem serveru hosta. Já už jsem s Cynikou hrál, takže vy jste v té době, kdy koukáte tady na to video, tak jste viděli naše video z Game Teamu, z miniher. A... Držu Zekir. No a... V dnešním díle budeme tady zase normálně stavět a Cynika uvidíme, jak tady s náma bude hrát, ale domluvali jsme se včera a říkala, že by s náma hrála klidně i víc sdílu, nejenom dneska, takže uvidíme, jak často tady s náma bude, že ano, Zekir? Co ano. Myslíš? Aha, jo. 9. Proč zrovna 9? Nevím. Ach jo. Tak jo, a já si teda pouštím stopky, dneska máme středu 29. července, čtvrt na 3 odpoledne a asi můžeme jít na to. Takže Zekir, můžeš začít stavět. My se podle toho budeme řídit. To jsou hajzlíte toto. Co? Ježiš. Tak ty jsi tady hlavní architekt. A to půjde kdo? Já? Koho to zaujíme? Třeba tebe jako hlavního architekta? Já. Zontuje, tatě. Tak já čekám, až někde vytyčíš, kde bude další dub. Co říkám, že už to máš promyšlený. Hej, teda na mě nehačovná. Já jsem třeba promyšlený. A by mě pokračovat s mostom tímto? Řadě? Asi jo, mě se ten most líbí, co myslíš ty, Cyniko? No tak jak chceš, no tak s tímto mostem, no tak... Stávaj. Tak jo, počkej, já jsem hnedka tady. Ježiši. Ahoj. Jsem tu, Sekira tě zabiju. Já jsem těba zabil. A těba zabil pad. Tak už stavíte? Ne. Zdrhám preč. Kam? Do prdele. Ne, pojďte už normálně stavět. Kudy se vám dají odtudy. A kde jste? A tady. Aha. To je hajzel. Tak kde to tam bude stát ten další dům? No tak ty chceš tento most, no tak stavej. No tak dobře, tak ale teď někde musíš vytyčit, kam to mám stavět. Já klidně to budu stavět, ale ty mě musíš říct kam. Tak urobíme susedu, no tak jdeme tu. Kde jsi? Já jsem tady vedle tebe. Tu? Tak dáme tu jim susedou. A tu mezi nimi urobím zahrádku. Tak jo. Čili já si vezmu materiál na ten most. Stonebreaker. Ty máš robit květky. No, to robím vždy já, no tak. Prejím vždy ty. No. To robil celou zahrádku. To robil maják. No maják jsme dělali společně, aspoň dál ten přístup k němu. No ale květky jsem to dal já, no tak. Ticho. No a... Máme všetkých odstranit. Můžeš podpouknout klidně celý svět. Já mám zálohu, takže. To ti rádi, Maďu. Rob si ho pokaz vždy, když vypněme server. Já jsem nevyspět zatělný. To znám už. To už jsem se na ten asi 3/4 rok, co spolu hrajeme, naučil. Dobrý koro. Jak asi dlouhý to chceš mít? Počkej, je to, jo, to už jsme tady. Já bych to asi další nedělal. Taková otázka, to bude na dobré nič. Co jsi říkal? Ten most, jen ale... přišlo směšně to, co si pojedal. Co konkrétně? Svěšte, já se teda poslechnu. Radši nič. Tak. Bude další dom a ten bude... Plotky, takže... Po kolika to tam jsou ty sloupky, takže to je... 1, 2, 3, 4 je mezera, OK. 5. Takže dejme tomu, že bude sloupek tady, tak to je 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, tady bude sloupek. 1, 2, 3, 4, tady bude sloupek. Kudně, mluvte něco. Ta konverzace tam taky jela na tom Skypeu a teďka tady takový ticho šílený. Byl sloupek. Já to doufám dobře teďka ty louče. Počkej, já se mrknu, jak to je. Vždycky jenom ty prostřední dva, vždycky jenom počkej. Ty si to posunul, Goriš. Tak. A tak. A jenom takhle, okej. Okay. Dělím. Však jo, čtyři a na pátým to vždycky. No, ale ty si tento bod máš tu. Chápeš? Ale jo. Nechytaj. Co mě další dom, tak to. Teďka to bude potek takhle. A potek bude takto, okej. Okay. Teďka listí. Jo, listí tam je teďka. To je taky na znak. Tak až sem pojď. Tak co se kdy povídej, z čeho to stavíš, jak to stavíš, jak máš, jak máš povolení vůbec ke stavbě? Povolení by se mohl mať, mám opečko. Ještě na čo chceš? Tam je jak ta střecha. Takhle, když to tam dáš. Jo. Ještě tady bude listí. Takto. Takto. Ano. Jo, takhle a já pojedu ten vršek. Jo. Až pěkný mostík. Ty se chceš pochválit svoji práci? Teď ten design vymyslel ty, tenhle ten. Jo. A nestát? Ne. Ale jo, já mám to natočený, taky nezamlouvej to. Počka, tady už to nebude, tady už to bude takhle. Fuck. Už to bude takto. Co si myslím, že pěkný. To už bude dům, cukýr. No a? Překvapím, že ho robíme susedou. Teraz nebudu mať rádi, a budem sa trojiť tentečkom. Potom nejaký tyči, kde bude vchod, ako by z toho mostu. Doro? No. No dobře, tak ale potom ešte tam je, kde bude vchod, ako by z druhej strany zdiela zadní vchod. Nekecej. Ale počkaj, abych ten mostík mohol propojiť tamhle s tím. To je nemusel byť špatný. Relax zónu. Ne, relax zónu sa nedotýkaj. A ne, říkám, že tady udělám malinkou relax zónu, tady v tom, co teďka stavíš. Nie, to som nechcel. Jo, tady už. Ej, to to robíš. Říkám, že relax zónu, vidíš. Tady bude zírka. Tak si to urob ty. Vodník. No však jo, však pravíkám, jestli to udělám. Tak, hop. Výborně. Goro, nechaj to, nevieš, čo to chcem robiť. Ja to dělám přesně podle tebe. Dobre. To je ešte dřevo. Teďka tady máš bílou úplnú. Nie, čiernu. Já vidím bílo. Tak si zmeň ten štěrpek. On dal týme... Set týme tu nula. A co? Jaký dáme sklo? Takový to tvoje oblíbený šedivý? Ne, taky to dám. Počkejte. Pemík. Mutni sa. Tak už mám ute. Hej. Nemá. Nemá, už taky slyším, ale vypadalo to tak, že má. Jak prostě jenom pemík. Koro, ty to máš nesymetrické.
Žerant. Kde? Pozri, ty to máš, vieš, chápeš, tak nejde. Nič nepovedal. Tak. Vidíš, tak a tu toto zrovně. Takže dejte to tě napojit po dáně. Dobre, no. Tak řešiš, jak to můžeš představit. Můžeš si představit tamto. Tak jak dobíte, jim tak spadnou. Mrt. Já jsem taky říkal, že to nahradí za plotky ty mříže. Ne, mříže. Čo? Co se mě hodí, potom to bude hnusné, to taky červené. No. Červené? Aha, spadl si. Tyš, nejde. Už to je zrovna. Skoro. Maminka ti říkala, že nemáš být na balkóně, vole. Já si tady radši ty svoje kytičky. To nie, ja to asi nikomu. Ja? Aha, tak tady. Tak som zekrý, že tam radši ten svoj barák. Zase ja. Víte zase na mňa zvoj goro. Počkej. Na čo mám čakať? Aha, on už píše game mode. Nepíšu. Nie. Yes. Vidíš, že nepíšu nic. Jak by se mohl pohybovat. Já jdem tak slavať. Jak se bojí. Ne, vidíš, že nic nepíšu. Bude podlaha tady to? Čo? Tohle co stavíš teďka? Mně to bude koupelně. Jím na volně drevo. Nevadí. No tak je hlavně znějí taky trošku nás dva, tady stavíš sám, neříkáš nám co stavíš, jak to bude vypadat. Víš co stavám? Budu pro psa. Jo, mohli bychom někdy zkusit nějakou promakanou. Já to potom připíšu, o tom nám vyskuji. Ježiš, já jsem, protože jsem to pojedal. Takovou hodinu. Co? Cynika vlastně neví, o čem mluvím, ale my máme takový zápisník, do kterého si píšeme nějaký budoucí stavby, projekty, co budeme stavět. Vy se na to pojedal radši nič. Co jsi si nepovídal? Nič. Počkej, tady má tu akácii už. Já musím hodit akácii. Nehadžu nikde, on jdu polož. Není to nějaký malý? No. Co? Ten domeček. Ej, ty nevíš ani ještě čo, ticho. Nevím, protože jsi nic neřekl. To je dobré. Faka. Tak pozor. Použím. Dřevo tmavý. Dřevo tmavý. Co? Nic, on taky divné. Tak jak já tomu mám říkat? Nic, dobré. Víš, že jsem to čo povedal. Právě. Sklo. Tento dom bude iba jedno poschodový. To bude chodá rodinka. Ups. Tak myslím, že rozhodl jsi to ty. Tak jim rozhodovat po životě. Ne, rozhodně mají o tvojom, jak chceš. Ne. Ne. I co jsme si řekli? Ne. Tak potom se asi neposlouchá. No. Asi. Já ti to říkám furt. No počkej, to ještě není konec. Aha. Aha. Já jdem podlahu. Dobře. Jestli takové. To bude takáto jama. Jaká jama? Taká díra bude mezi tím iba. Takže takhle vyšlo.
pozor, aby tady vyplním sklem. Budu omakaj. Já makám. Nevyzerá to tak. Já jsem sklenář. Já se priznáš. Počkej, že robím. Nevím. To bych se když nepýtal. O, dveře. O. Jo, to prdele. Kdyry tu cestáry nekvalitný. Já jsem skvář, ne cestář. To bylo dobré, že si to tu někdo robil. Proč máš to drevo v ruce? A teraz je... Podkar. Teraz bude u jistého chvíli. Tu máš u jistý rovno. A, tu máš i dležník budeš. Ale... A co dveře? Budeš otvárat dvere. Ty budeš otvárat dvere. Nebudem. Budeš. Nebudem. Budeš. Nebudu. Tak to. Co bys spojí tady? Vidíš. Jo. A ještě lauče tam ty. A ještě ty podívejte. Že tady to nějak nevychází, to tady musíme takhle jedno. Zajedno ty dvě. Lidi říkají, já jsem říkal, že jsem to měl dobře. Čo zase? Co máš problém? Tady zase vycházel potrek. Ten ta potrek tady zase vycházel. Spadnout? Já jsem říkal na kraj, takže nemůžeš. A tě zbijem. S mečem diamantovým. Tak tě tak poštěkujem. Potrek. Ne. Aha, jo. Takhle. A večer robím. Já nevím, co děláš. Dobře, tak jo. Vypadá to pěkně. Ještě si zdaňte k čerpení, chci ti to zase lagně. No a díky. Ale ty už to tady takhle zakončil, co? No, nejsem rychlý. Tak to pojde most nad Gorodom a to budou kolenice a tam pustím TNT. Vozík s TNTčkom nehodom. Ne. Až, já jsem něco hovoril. To bylo ten taký omyl, to teraz to v telke také něco bylo, hej. Počkej. Na čo? Na game mode, no. Já jsem v dome. Já jsem na mostě. Co teď? Ne. Z čeho bez trichna? Zgora. A to je pepečko. To je svině. To je sa. To je hezo. A co, a nic? Ale já jsem nic neudělal. Jak je stačí. Já jsem teda z domečku na pláži a jdem do Vyrýlky. Abo já jdem... Já jdem ku Gorovi tam pod to. Mu to tu rozdrpem. Nech mě to tady. Co to je? Podvodný svět, Goro chodí plavať. Víš ty, jsi postavil ten bazén, já stavil tady to. No a tak já chcem vidět, jak to funguje to sklo. A běž tam. A jo, prosím tě. Uvidíme tam nějakého vorvaňa. Ale... tak to bys tam měl spíš ty, ne? Ne, nemal. Já zapomněl, ty vlastně neumíš plavat. Já vím plavat, ty nevíš plavat. Ten Stonebrick to co robí? Goro, zatop sa. Zatop sa.
Za to psa. Ne. Co nesmej? Pojď taky stavit střechu. A stavět střechu neumím. O, jaká škoda, že goro nebylo je tady. Kde si dopadl? Ne, na můj bar. Jo, na tvůj taký bar. Vorvan tu dopadne. Ale. Se zpředujem, že to ještě stojí. Proč to funguje? Páč není PvP. Ste. Ste. PvP na to. Čo se zase pustí? Ja si robím, idem robím moju stěnu. Kterou? Já tu letu. Já už mám hotovou. No vidíš. Tak pojď postavit střechu. Co já? Že je to tvůj domek? Kto padl, že já v něm bývám? Já bývám v tom na pláži. A já v treehouse. Tam... Ne, ty máš tam svůj dom dole. Co ne? Ty máš tam dom nedostavaný. Ale... V tom případě tam nemáš ještě vůbec nic. Chytaj. A je pojďte už normálně stavit zase. Já jsem už postavil stěny. Tak mi řekni, že mám udělat střechu. Co ti to hodím? Okraje toto, střecha toto. Zase? Ne, zase. Ti to připadá jako to jisté dřevo? Pojď po své posti. Ale urobíme tu střechu do špičky. Jo, a zase nějak jako ve stylu tady vedle. No tak to ale do špičky. Takže střecha pojde vstát, jo. Tak to. Co robíš? No tu střechu. Ono to takto nepojde. Ty jsi říkal takhle? Ne. Počkej, špička bude... Tu, takže... Tak to len. Bo ten schod dostal zahnutý. Tak, tak... Jsem to takto počkej, teďka nechápu, jak to teďka myslíš? Pěkně. Tak a tu na tej svojej strane špička urobená. Takhle zase. To řeknu rovnou, že to chceš takhle. Já jsem ti to hovoril. Já jsi říkal do špičky, to mě to hodně řekne. No tak jasně, ještě špička potom. I tady nebo ne? Asi ano. Ne, tam bude drevo bílé. Tak já tam nic. Takhle? Co dělá? Jasně. Čím jak to myslíš? Konečně. Dosíhal jsem svůj cíl. Cítím se tak uzvláštně. Tvoje práce je u konce. Ještě ne. A bude tady třeba zase půda jako vedle? Může být. A to tam ani je podorobená čipy? Já mám pocit, že tam je, že tam jsou nahoře půda. Víte, tam jsou právě ty pokoje. No to je iba druhou... to, druhého poschodě. Ty říkám, minule, že to je půda. Víte, hnedka pod střechou přece. To by ten dom je druhý poschodový. Pocit, to teďka pletu s něčím jiným. Ty si platí, že ten dom je druhý poschodový, takže půda tam ne. Dobře, takže půda nebude. Počkej. Tak tu můžu mít. Oni tu můžu mít. Špička teoreticky vychází tady na ten bok, tady na to dřevo akorát. No, tak je to zvýhněm. Takže pod to dřevo. Jem, děláš. OK. Už ho moc nebude potom. Tak.
něco, tak momentík. Tady teďka... Velký špatný. Co? Já si to už robím, ty stále dělej. Takový detaily, prosím tě. Tak ta špička bude taky z těch stone bricků? To to vyjde. What the fuck? Co to stalo? V čajsu. Jsou tady u špičky. Já taky. A je tak. A čeho potom bude zakryt ten štít? Tohle to, tady ta strana. A ta druhá, co čeho to bude? Asi že se stone bricky. Jako klasický bloky. Teď to takto vychádza, počkej, hrajem ještě toto. Je takhle, já to už tak udělám na druhou stranu. To vychází tak to. Na druhé straně to vychází jak? Na druhé straně to vyšlo. A na druhé straně to musí být oblok nižší. Co je to oblok nižší? To bude tak, ale to dám takovou špičku. Tak to. Potřebujeme. Jasně, už vím, co tady chceš teďka udělat. Já to zde bude. Takže potom tady ty jedny schody taky zničit, tuhle tu řadu schodů. No. Jo. To tak nějak vypadá. Takže to bude pokračovat zase až... Já bude. Takhle. Takhle zase. Takto. No, to se tu děluje, no. Se vrhem na... No. A co? No, na izbě. Jo. Co se mohu robit, aspoň to. Kolik to bude mi pokoju? Nevím. Tak aspoň nějaký předběžný odhad musíš mít. 9. Tak je malé. On je tak asi... 4, aj keď kúpeľňa sa asi ako izbo nepočítá. Nevím, jak to tam je.
Trojizbové to bude. No, uvidíš. Já uvidím, ale vím. Aha. Jsem dřív. Jak to je? Rože, starý. Tak jo. Ale by bylo taky něco tam vidět potom. Tak jo. A to bude jak, nebo? Co? To bude jakože takhle úplně? Ne, ne, to jsou tady Sekiro, ne, to je hlavní architekt. A kde, Alek? Hej, to tu něčí strechu. A Sekiro to má být jakože takhle? Co? Takhle jako? Stone breaky? No nějak tuc. Já to tam už vyplním. Už vím jak. Ok. Vypadá to dobře. Jo, to vypadá to pěkně. Ze zhora. No. Tak to. Tak střecha je hotová. Dobrý atraci. To vypadá to fakt dobře. Tak moc pěkný. No, tak. Pod. Tak mě na to volno. Co je úplně, co tam kutíte vevnitř? Já nic já nevím, vrchám. Co tu ničíte vždy tu střechu? To už bylo. To ty. Zase ty hobostony. Tak tam mám dát error lampy? Ne. Tak vidíš. Kde dáš te pačky? Nevím, někde by se místo našlo. Tak ho najdi. Už tam jsou hobostony. A tady nej, není. Už jsem, už je tam. Byl jsem tam nahoru nějaký přístup potom? Jak to? Ale. Goro prašel co z bloka, aspoň jsem to tak viděl. Já jsem asi sem zakoukal, jak jsem tam dáváš před chvilkou. Goro je cheater. Čekaj, co to tady za sloup z toho dřeva? To je takhle. Jo. To je stěna tý. Nebylo vidět předtím. Goro bývá tak, že on má jeden velký štvorec a to prostě jedna místnost je všetko. Já jsem zatím osvětlený, takže. Tak. Goro bude osvětlovat kosíka. Tak když chodí to třeba toho světlení. Já tu přidám také dekorace. Tak já to jdu rožnou dolů. Počkej, to by jsem radil tu. To skválně je v tomto texture packu vidět. No. Feď. Já se dám to stát. Ah. A to bude těžší. Dobře, no. A co tady vlastně bude? Tak.
to. Tak to. To tu. Už dí něco nic. Aha, to Goro. Co? Že se ho zpítám. To nic, bo tu pozera nás. Mi pod nohami zmizně podláha. Jo, jako normálně, okej. Okay. Jo, jak dobrý. A tu bude Eros lampa. O, jak je to svítí. Goro, choď ze spodku. Co? Jo, chápu. Tak já tam jdu. Vrchlejší způsob. Tyba jsem tam to robil. Ještě někde nesvítí. Dobrý, už nesvítí. Co to tu podlaho ničí tě? Tak to patř. Jak byl? Hej! Tě jsi to trefil vedle dveří. Pozor. Co to zase? Goro. Já? Protože jsi se dvere rozkusal. Jo ne, já už jsem byl dávno pryč. Nebo jsi tu se mnou. Goro, to tě neučil, že nemáš kusat dvere. Ale. Co robíš? Co, že chcete dvojtej? Dobré, ticho. No i ty je hotov, nebo jak to vole. Mizo. Takhle. Yeah. Ty vole. Dobře bugle. No. Počkej, je tam ty zvuky. Tady nejde řap, tam řema. Tak. Ne, my si tu robíme takovou koláž těch obrazů. On děl stíhá grafika a bugl. Tak se buguje. A co teď? Tak je, co teď? To jsou všetko té oky. Teďka už máme natočit skoro 40 minut, tak. Bude konec? Ukončíme to? Já nevím. To čo je? Nevím. Už 40 minut natačíme? Jo. Je tak dlouho? Hej. Tak 40 minut tam vlastně nedarovaný srpa za hodinu a půl, takže... Tak co, taky dokončíme to takhle pěkně před baráčkem? Pojďte sem, máte hezky vidět naše stavba. Nebo moc tam je vidět. Moc to tě vidět hezky, z profilu. A se kdy zakončuje? Ne. Jo? Já jsem minulý děl. No tak jako... No? K tomu jsem ti řekl svý, ale to je jedno. Cože? Že mám tady nebylo 18, takže nemůžu. Víš, tak jo, mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za vědětí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapojete ho ohodnotit a... 3, 2, 1, povedz to. Neřeknu. Ach jo. No čau.